Dobrý den, je pátek 17. srpna a já vás vítám u zpráv brněnské jedničky. V příštím roce slaví dopravní podnik města Brna 150 let. Připomínat to bude zlatá tramvaj, ve které si zájemci mohou vydražit sedadlo. Historicky první brněnskou tramvaj táhly koně. Přesně za rok, 17. srpna 2019, uplyne 150 let ode dne, kdy vyjela poprvé. Symbol roku oslav, výroční zlatou tramvaj už pohání elektrika. Začít dražit jednu ze 54 sedaček můžou lidé už dnes. Každý, kdo by měl zájem vlastně si nějak koupit nebo vydražit vlastně tu sedačku v tramvaji KT8, tak navštíví naše webové stránky www.projekt150.cz. Tam najde podrobný návod, jak vlastně se do té dražby zapojit, s tím, že minimální cena bude 500 korun a prostě ty lidi tam budou přihazovat a vlastně podle toho, kolik na tu sedačku jako dají, tak se vytvoří pořadí a my to zhruba tak za 3 týdny do měsíce prostě uzavřem a pak budeme informovat ty úspěšné dražitele o tom, že teda mají svoji sedačku. Zeptáme se jich, co by chtěli na štítek, který ta sedačka bude obsahovat, třeba jméno nebo nějaký poselství. Vydražit sedačku plánuje i primátor Petr Vokřál, podle kterého je brněnský dopravní podnik nejlepší v republice. Jednak z hlediska organizace, jednak i z hlediska dopravních spojení, myslím si, že ať už se bavíme o rozjezdech, které jsou naprosto unikátní, tak všechny ty věci, které dopravní podnik dělá, včetně expresních linek a podobně, to jsou věci, které opravdu to Brno z hlediska dopravy někam posouvají dál. Peníze z dražby použije dopravní podnik na výrobu repliky historického označníku zastávky na tehdejší ulici kiosk číslo 5. Dnes je to součást Moravského náměstí. Právě odtud směrem do Králova pole první tramvaj vyjela. Celoroční oslavy vyvrcholí příští rok na konci září street party v ulici Lidické. V květnu vyjde také obsáhlá kniha o brněnském dopravci. Promluvat v ní budou historici i bývalí zaměstnanci. Dopravní podnik také vyzývá všechny Brňany a fanoušky MHD, aby sami přispěli k oslavám, třeba historickými fotografiemi. Vraky jízdních kol nepřidávají na kráse asi žádnému městu. Při běžných pochůzkách je v Brně odstraňuje správce komunikací. Naposled zmizely z lokalit u hlavního nádraží v Komárově, Komíně nebo na Dornichu. Chybějící kola, zrezivělá konstrukce nebo nenahuštěné pláště. 4 jízdní kola nesoucí takové znaky odstranili v srpnu z ulic města brněnské komunikace. Co by se dalo říct, že posuzujete u toho? Pokud je kolo zrezivělé, chybí mu některé části, jsou podhuštěné anebo úplně vypuštěné ty pneumatiky, stojí kolo na rávcích, cokoliv mu prostě chybí, ať už je to, jako pokud mu chybí jedno kolo, tak je to naprosto zřejmé. Pokud kolem něho vyrůstá tráva, je zřejmé, že s tím kolem již delší dobu nikdo nemanipuloval, nikdo na něm nejel. Pokud si správce komunikací není jistý, před odstraněním na kolo umístí výzvu. Majitelé se tedy nemusí bát, že by jejich dopravní prostředek ze dne na den zmizel. Jinak je tomu, pokud by kolo bylo uzamčené třeba u semaforu. V tomto případě odštípnou zámek a odvezou jej do areálu v Masné ulici i hned. Odstraňujeme také kola, která brání v provozu, ať už pěším, anebo také silničním provozu, která znemožňují třeba výhled anebo pohyb, řekněme, vozíčkářů, nevidomých, které by mohly opravdu způsobit nějaké problémy. Na nedostatek míst k parkování kol upozornilo v souvislosti s jejich odstraňováním Sdružení Brno na kole a bikesharingová společnost Rekola. Město se chystá tento problém řešit a podobné projekty sdílených kol chce podporovat. My jsme uložili odboru dopravy, aby připravil koncepční materiál a předložil do Rady města Brna k doplnění nebo k vytvoření vlastně uceleného systému stojanů na kola a včetně podpory bike sharingu, včetně řekl bych elektromobility nebo elektrokol, kde já osobně se domnívám, že právě elektrokola můžou zásadním způsobem změnit mobilitu v městě Brna. V Brně musí zavřít jeden z mostů přes řeku Svratku. Lávka mezi ulicí Podhorkou a zastávkou Kamenolom je ve špatném stavu a čekají rekonstrukce. Břehy řeky Svratky spojují v městské části Komín 2 lávky. Starostka Milada Blatná měla o jejich stavu pochybnosti. Brněnské komunikace tak na základě jejího dopisu obě přemostění zkontrolovaly. Poté, co se stalo to neštěstí na Trojské lávce v Praze, tak jsem poslala dotaz správci těchto lávek, a to jsou brněnské komunikace. A ty mě sdělili v prosinci, že ta lávka u Sokolovny je ve stavu dobrém,
To znamená, že může se po ní pohybovat například i 300 lidí v jedné chvíli. Opodál se nad Brněnskou řekou tyčí právě Letenská lávka. Podle výsledku této kontroly byla lávka zařazena do kategorie 6, což znamená velmi špatný stav, nikoli v havarijní. Z hlediska použitelnosti té lávky je však v kategorii číslo 2, což znamená, že je pro pěší provoz bezpečná. Přesto se správce rozhodl pro rekonstrukci. Brňané o plánovaném uzavření mostu příliš nevědí. Nevěděla jsem to. Chodívám tudy má v podstatě dvakrát denně asi ráno a odpoledne teďka. Budu chodit přes zoologickou zahradu, tam je lávka, tak tudy. To je škoda, nevím, proč to zavírají. Nevím, kde se bude chodit jinudy. To je blbý, no, to je blbá zpráva. Uzavírka lávky netěší hlavně majitelku místní restaurace. Bojí se, že po dobu rekonstrukce se jí sníží tržby. Ty lidi, co chodí tady zezadu nakupovat, jsou to staří lidi. Nevím, jak budou chodit. Tržby a i o ty lidi se bojím taky, že jo. Je to přece jenom kus, když je to potom do kolečka. Opravy zjištěných závad na bezmála 40 let staré lávce začnou na konci srpna a zabrat by měly zhruba 3 měsíce. Ostatní cesty přes řeku ve městě podle brněnských komunikací aktuálně opravu nepotřebují. Do budoucna ale plánují opravit lávky v Židenicích a Heršpicích. Brněnská zoo získá nové parkoviště. Stavbu na ulici Palcary chtějí mít radní do roka hotovou. Za pár let by parkovací plochu mohl doplnit zcela nový vchod z Kníniček. O zlepšený a příjemnější přístup pro návštěvníky usiluje od konce 90. let vedení brněnské zoologické zahrady. Na stole je několik projektů a jeden z nich by podle brněnské radnice mohl být v příští sezóně hotový. Prvním krokem je výstavba parkoviště na ulici Palcary, to znamená takzvaně za čtyřlístkem. Vzniklo by tam 194 parkovacích míst a nebylo by to klasické asfaltové černé parkoviště od obrubníku po obrubník, ale skutečně tam chceme využít všechny moderní prvky. Zoo také dlouhodobě usiluje o zcela nový vstup. Jehož součástí je i vybudování parkovacího domu pro osobní automobily a zájezdové autobusy. Celá stavba by měla stát na ulici Ondrova v místech současného provizorního parkoviště a sezónního vstupu. Tam by měla být hlavní budova vstupu, kde by byla restaurace a velké akvárium a přes silnici by se šlo nad chodem a přicházelo by se do takzvané Arktidy. Komfort pro návštěvníky by měla zvýšit i plánovaná lanovka s maximální kapacitou 1200 pasažérů za hodinu. Na konci té cesty k vstupu by byla horská dráha, která by vyvážela návštěvníky nahoru k safari, takže vlastně by se nevýhoda kopce, který je teď v současné době, že lidi musí do prudkého kopce, tak by se změnila ve výhodu, protože by se šlo z kopce. Proti stavbě dříve protestovali občané městské části Kníničky. Nevoli se město snaží mírnit. S obyvateli Kníniček jednáme s místním zastupitelstvem, snažíme se ten projekt upravovat tak, aby skutečně vyhovoval i jim, aby jsme tam doplňovali služby, které oni potřebují. Rozhodně je na místě, aby město, pokud bude investovat částky v řádech stovek milionů korun do této stavby, tak aby ji uspůsobilo také tomu běžnému využití. Novým hlavním vstupem do zahrady by první návštěvníci mohli projít do 3 let. Pokud se tak stane, parkoviště při ulici Palcary pak bude sloužit jako záložní. Ve čtvrtém přípravném utkání přivítal ve čtvrtek český hokejový mistr v DRFG aréně klub s dlouholetou tradicí hrající kontinentální hokejovou ligu. Zápas nabídl atraktivní hokej a fanoušci se z dění na ledě rozhodně radovali. Kometa tentokrát změřila síly s moskevským Spartakem a nelehký úkol zvládli domácí hokejisté skvěle. Hosté se sice ujali vedení na startu druhé třetiny, ale to bylo v utkání naposledy, kdy byli blíže vítězství. Brňané totiž otočili utkání a nakonec se radovali z vítězství 4-2. V utkání byla hodně vidět posila ze Salzburku Petr Miller, který dal 2 góly a na 1 nahrál. Spolupráci s ním si chválil i Petr Holík, který v utkání zaznamenal gól a asistenci. Jo, tak hrál jsem s ním druhé třetiny, takže v pohodě. Šikovný útočník, má hodně zkušeností, dobrou střelu a i vidí, takže jenom se s ním domluvit na něčem a hrálo se, myslím, dobře. Podle parťáka z útoku nemá Petr Miller problémy nejen na ledě, ale ani v kabině. Úplný pohodář, si myslím. Jako zase tak, že je tady krátkou dobu, nebo uvidím, jak to bude celou sezonu, ale já si myslím, že s ním problém nebude, že je kamarádský a přesně, takže v pohodě. Nejen souhru Holíka, Zaťoviča a Millera ocenil poutkání trenér Komety. Jsme po první třetině dali k sobě a dali krásné branky
ale líbil se mi celkově ten zápas. Soupeř byl velice kvalitní, chtěl hrát hokej, to samý si myslím, že my, a myslím si, že nejlépe z toho vyšli diváci, kteří viděli nádherné utkání, a na 16. srpna si myslím vysoká kvalita, a chtěl bych pochválit kluky, kteří odehráli velice, velice výborné utkání, a zaslouženě jsme vyhráli, když soupeř znovu opakuju, byl velice kvalitní. V Brně tedy po utkání vládla spokojenost. Další přípravné utkání se hraje Kometa v pondělí na ledě bratislavského Slovanu. Ve čtvrtek pak doma přivítá Amur Chabarovsk. Další aktuality ze světa sportu vidíte ve vysílání TV Brno 1 od pondělí 18. hodiny a 30. minuty, kdy má premiéru náš sportovní týdeník. Uherské Hradiště pořádá v sobotu 8. a v neděli 9. září už 16. pokračování slováckých slavností vína a otevřených památek. V pestrobarevném víru dvou víkendových dnů se návštěvníkům představí i řada novinek. Oslavu folkloru, lidové kultury, tradic a řemesel každý rok navštíví desítky tisíc lidí. Jinak tomu nebude určitě ani letos. Zahájení slavností vína proběhne opět na Masarykově náměstí, a to v pátek 7. září. Hlavní program ovšem vypukne v sobotu a bujaré veselí potrvá celý víkend. A já se samozřejmě velmi těším, protože pro mě je to každoročně důkaz toho, že Hradiště žije, a my si to pořád dokládáme na dalších a na dalších akcích, ale ta největší jsou skutečně slovácké slavnosti vína a otevřených památek. Tady bych ještě vypíchl i to, že celé to dění probíhá v té nádherné kulise a stává se tak celá akce součástí Dnu evropského dědictví v našem městě. Jako každý rok bude největším diváckým tahákem slavnostní průvod. Ten letošní nese název Znovu společně a slavnostně. Nebude chybět ani tradiční hradišťský jarmark, kde se návštěvníci můžou setkat s nabídkou více než stovky výrobců a prodejců reprezentujících svá řemesla. Z té výročí vzniku Československa si organizátoři připomenou účastí řady slovenských interpretů a souborů. Návštěvníky ovšem čeká i řada novinek. Jednou z nich jsou například vystřihovánky se staroměstsko-jarošovským krojem. Vystřihovánky budou od slavnosti vína k dostání v prvně tradičního výrobku Slovácka vedle informačního centra v Uherském Hradišti, ve Slováckém muzeu v Uherském Hradišti, ve skanzenu Rochus a v jiném centru ve Starém městě. Další novinkou je zbrusunové pódium, které bude sloužit ke konání kulturních akcí ve městě. Toto pódium nahradí původní, které sloužilo uhersko-hradišťské veřejnosti 18 let. Bude postaveno jinde než v minulých letech, bude stát jako dominanta před kostelem. Bude kostel Xaverského dělat nádhernou kulisu, a tudíž i ten průvod bude malinkou jinou trasou, bude gradovat na jiném místě Masarykova náměstí. Návštěvníci nebudou ochuzeni ani o pestrý program ve Vinohradské ulici. Tam je tentokrát čeká celkem 8 otevřených vinných sklípků, vystoupení několika souborů a také originální soutěže. Jedna ze soutěží bude spočívat v rozeznávání krojových součástí a druhá pak v rychlosti vyslékání děvčice a šohaja z kroje. Samozřejmě půjde spíš o recesi, rozhodně nebudeme trvat na nějakém co nejkratším časovém limitu, aby nedošlo k poškození jednotlivých krojových součástí. Cílem je ukázat trošičku s úsměvem, že skutečně obléci se do kroje a vysléci se z něho není zejména pro dámy žádná jednoduchá záležitost. K dispozici jsou už nyní i kapesní programové skládačky. V týdnu před slavnostmi vína vyjde obsáhlá programová brožura s podrobnostmi k jednotlivým pořadům, programem i mapkou míst, kde se slavnosti odehrávají. Brožura bude k dispozici návštěvníkům na více než 10 místech ve městě. To je z dnešních zpráv vše. Mějte krásné letní dny a na viděnou.